tak pozdravuju líbeznou Moravu, krásnou Šatule a krásný celý můj hrad. Co se pohádek týče, vzpomínám první pohádky, které naprosto spjaté jak s krajinou, tak se stařičkami. Všechny první pohádky, které jsem slyšela, tak byly nejen od maminky, ale od stařička. Stařiček se dává, to jste ze všetu, tak víte, kde to je, mezi radnicí a kapličkou je hlavička, kde se tam ještě nepoví. A tam vždycky po večer se dává na stařičce. Nejmější se scházelo křeslo. Měla jsem úkol, děvčatelé, nebylo jí ještě chvíli předat. Sama jsem chodila do práce a do zahrad a děvče zůstávalo s malým dítětem doma. Jednoho dne, než jdu do práce, povídám: Babuško, běž k Moravě a vyber plínky. Zatím pohlídám a uchovám dítě sama. Babuška šla. Jednou uvidí v písku důl, lory. To jsou ryby samé velké. Počkej, jednu chytnu. Táča mi udělá dobrou omáčku a bude oběd. Přebrodila k důlku, chce sáhnout po rybě, ale sotva smočí, ruce ve vodě, jako by jí to chytil a něco jí vší silou kráne v podvodu. Křičela, co jí hrdo stačilo. Naštěstí číhal starý Jarka nedaleko v zahradě na krtice. Uslyšel křik, přiskočil k ní, ale už jí jen za vlasy vytáhl. Domů přišla sotva živá. Za 14 dní se vyposlala zase k vodě. Ale babuško, neohlížej se po ničem. Ale děvče, kata posleklo. Najednou uvidí v řece kočku. Mňoukala, babuška ji chtěla zachránit, jde do vody a zase bylo zle. Kočka by ji stáhla pod vodu, kdyby naštěstí nebýval Jarka tím časem zase v zahradě. Tak ten chudák měl barušku po třikrát tak zachránil, protože po třetí uviděla babuška v důlku pentle dětem do čepečku. Tak pro ně šla a zase spadla do vody, protože jí táhlo něco takovou silou a Jarka ji zase zachránil. A od té doby se mi k vodě nepustila. A chci vám říct, že všichni staříčci, co tam bafali pajku a seděli na té lavečce pod lípou, tak všetulách, všichni toho vodníka z Rusavu viděli. Mně to tak bylo líto a tajně jsem chodila kolem Rusavy, ale já jsem nikdy v životě neviděla. A teď děti, něco k tomu, jak bývávalo. Řekneme zase do té čarovné knižky o bývalém poddanství na Holešovsku, abyste věděli, jak vaši prastaříčci žili. A jenom o těch přetůzkých, protože tady jsou bořenovičtí, roštěnští, karlovičtí, prusinovští, rimičtí, všetluvuští, skuličína, frištát a tak dále, všecky. Tak jenom o těch přetulích. Přetulští museli až do roku 1578 konat vše, cokoliv by se jim rozkázalo. Byli povinni pole orská orati po celé 3 dny 8 fůr hnoje vyvést tam, když by potřeba kázala. Obilí měli vozit každý den, řídí 4 vozy, zelí a konopí po fůře. Každý den bečku vína z vinohradu. A bežních každý 840 sob. Takže žádná legrace to pro ty naše předky a pra staříčky nebyla. A nebyla to nejenom pro ty dospělé, ale nebyla to ani pro děti. Poslouchejte, co to je kopy.
ve středověku kníže nebo vrchnost dávala pole a vykazovala, aby nový majitel je obešel. Takže nový majitel měl několik svědků. Posléze místo toho se dávaly kameny, hraniční kameny. A při obpustce hranic, jak se obyčejně dělo, byli přítomní panští úředníci, rychtáři ze sousedních vesnic, přísežící, hajní, mladí, staří, a to se ví, kluci nescházeli. Na zápisní listině o obpustce té zaznamenáno je, že ten den 4. června 1792 chlapci Jan Mikšík a Jan Malík drželi popy. Jak to chlapci dělali? Měl-li se vsadit jim hranečník na vyznačené místo, chytl se rychtář nebo hajný některého z přítomných chlapců, vzal ho přes koleno a nadělil bogatý lískovkou, aby na to do smrti nezapomněl. A chlapec od té doby do nejdelší smrti nezapomněl, na kterém místě konal popy. Představte si to dnes. Lacino by se dalo okamžitě. Otázka hranic bolí vyřešit. Co by na to říkali chlapci? To nevím. A poslední, jak to bylo u těch našich bratra staříčků se školou? Někteří rodiče dbali na učení svých dětí a dbali o vzdělání. Děti neradi vstávali, zvláště nejmenší. Aspoň Pavlík Lobocký a Jiří Svoradův, oba abecedáři, to znamená, že začínali, měli sebou zívajíce, sotůrku, košičku, slabikář, tabulku s rydlem a v penále vrchové pero a nožky. Za pasem vysel jim nádobu s inkoustem a kymáceli se stejnoměrně podle jejich kůzy strbatém na městí. Takže to nebyl den. Slyšeli jste, co si museli každý den ráno školy donést. Kdyby jen to. Vyučování totiž začínalo dříve, než je dnes zvykem. V létě zvonek už o 6. hodině. A v zimě o 7. A to je příliš. Ale starý. Dřív se dá vyknout na školní pozornost, že kantor postavil do kouta u kamen a Jiřík měl na krku přivázenou tabulku s nakreslenou velkou kosmí hlavou. Obědvalo ženstvo každý den roubky s hrachem. Místnosti, ti starší se učili latinským slovíčkům z paměti a měli také náboženství. Hlavně se celé odpoledne připravili. Když jsem chodila večer na první třídy, sněli jsme ty kusky a zpívali jsme, hodně jsme byli ven, tak dvakrát za den a vždycky zaspěli. Pamatujte si, že jsme se prostě učili, vydrží to rozhodání světa, takže to zní takhle. Zámek tu bude doskonání světa. Hanák díl o 4 léta. Takže u vás teď posloucháte pohádku. Musím říct, že na dotaz, jaká je moje nejmilejší pohádka, velice jsem zavádala. Protože pohádky jsou od dětství moje nejmilejší četba i dnes. Jezdila jsem do Tymy, takže možná vaši starší spolužáci si vzpomenou na pohádku. A tam se nejvíc líbila o Lišce. To byla pohádka, kdy Liška jde sem a najde opuštěné liščí mláďátko, pytláce mu zastřelenou maminku, vezme ho do tlamy, ujme se. Přijde za ní sousedka, druhá liška a říká, co bylo na tom mláděti tak zvláštního, že se z ho ujala, ukaž mi ho. A tak všechny děti vezme liška ven
a říká, ale já nevím, které to je, protože všechny jsou moje. Takže ta se nejvíce líbila na tom šestu. Pak ještě dělám 30 let pro nevidomé děti, hodně čistohárky. A tam jsou tři zásady. Tam musí být zlo potrestáno. Za druhé děti tam vyžadují velice vehementně, že nechtějí násilí. Takže to taky ne. A násilí už je, když někdo někoho kouše, nebo pije, nebo se rve, tak to se myslí. A musí být veselo. Takže to mají děti. A vzpomínala jsem, že vlastně moje nejmilejší pohádka od dětství a byla jsem ráda, že ji má velice ráda i moje dcerka Anička, Moučárka, Anička a hlavní dneska. A ta se jmenuje O lesní žince. A byla to pohádka, to znamená, že jsme vyprávěli sami mezi sebou. Byla zapsaný Karel Jaromír Erben. Takže já vám kratičkou nejmilejší pohádku přečtu. Představte si, že jste někdy podostníte a že jste té krásné, líbezné, krásné kraji. Dětuška byla mladičké děvče. Matka její byla vdova, neměla žádného jmění, jenom rozbitou chalou. Milá dětuška chodila pásky kozičky a ráda zpívala a ráda tancovala. A vždycky, když šla na pasy, tak předla. Jednoho dne předla, bylo pravé porodní. Najednou se před ní objevila překrásná pana. Dlouho bílé, tenouké jako očina, od pasu, kterou splývala další a další. Je měla věnec s vysvětlí. Dětičko, ráda tancuješ? Já bych celý den tancovala. Tak pojď si zatančit. A začali tančit. To byla taková krása, protože nad hlavami se ozvala tak lítezná hudba, že dětušce se srdce dělala a zahrála. Hudebníci seděli na březových větvích, v černých popelách, hnědých i měnivých práčkách. Byl to sbor vybraných hudebníků, slavíci, střivánkové, pěnkavy, stelíci, zvonkové, rozdi, kosy i sedmihlasy. Líčka dětušce jen hořela, oči jí svítily, tancovali, tancovali. A dětuška začala plakat, že nic nenapředla, že jí doma maminka vybuchla, plakala. Podej mi košičku. Tak Duška je podala košičku a lesní pana do ní něco dala a říkala hlavně neteď až doma na tom. Duška ztratila se. Duška se dívala, kde je pana nebyla. Pak jí přišlo, že vlastně dlužničce nic není, neváží. Dívala a bylo to řezové listy. Vysypala ho, smutná šla domů. Maminka už na něj čekala a volala, co se stalo, Větuško, nejdeš tak pozdě. A Větuška je všechno pozdě. Větuško, to byla lesní pana, opoledná tancení na učinu. A Větuška se honem podívala do té torničky a představte si, že tam pár listů, které zůstaly, bylo listy z pana. A za to si potom Větuška i maminka velkou chalupu, dobyte. Větuška byla šťastná a spokojená. Pošli si na to místo s maminkou, kde vysypala březové listy, ale tam nebylo vůbec nic. A Větuška od té doby, i když byla šťastná a veselá, pořád ráda zpívala. Thank you.
tam na dodatek řekla, co vlastně je ta torníčka, co vlastně je to březové listí a co je to až do. Protože rodina je sestrou, každá a tu drží kořeny. To je to. Obyčejné listí, to, co povídají stařiček se stařenkou, aby si tenhle zapomeneme. A až, to znamená, až dojdeme k rozumu a k poznání dospělosti, tak uvědomíme, že je to nejrůznější. Cestu znám.